Od roku 2015 se na internetu používají tzv. Ledovcové grafy, které ukazují, že špička ledovce je souhrnem znalostí většiny lidí, zatímco mnohem větší potopená část je určena pro téma, o kterém ví mnohem méně lidí a je spíše méně známé. Je také možné, že je tento graf seřazen podle obskurnosti či znepokojivosti daného tématu. Tento koncept, který začínal jako způsob vytváření memů na různá témata, se později stal vyjádřením zájmu o dané téma. Lidé je začali používat jako médium k vyprávění epických příběhů a hlavně ke sdělování těch nejneobvyklejších, nejasných a znepokojivých skutečností. V tomto videu se budeme věnovat ledovci obsahující největší české, případně československé záhady či jiná zvláštní témata. Původní verze byla vytvořena Reddit uživatelem Ondra00, kterou jsem následně upravil přidáním a odstraněním některých věcí. Každopádně se nebudeme zbytečně dlouho zdržovat a jdeme hned začít hned první úrovní diagramu. Černá sanitka. Jednoznačně nejznámější českou městskou legendou je pověst o černé sanitce, která brází českými ulicemi a unáší děti a mladé lidi. Ti jsou posléze usmrceni a jejich orgány pak prodává osazenstvo sanitky boháčům na západě za účelem transplantace. Povídačka začala být populární ještě za dob Československa v 80. letech minulého století. Základ pro její příběh nejspíše vypravěči převzali z německého filmu Kandidáti života a smrti. Ve snímku si mladí snoubenci Monika a Mike užívají líbanky v Mexiku. Vše ale překazí záhadná sanitka, kterou je Mike unesen. Tato legenda je oblíbená i v jiných postkomunistických zemích, v Latinské Americe i na jihu Evropy. Folklorista Petr Janeček tuto rozšířenou pověru využil k pojmenování svých knih zabývající se městskými legendami. Například Černá sanitka a jiné děsivé příběhy, Černá sanitka druhá žeň a Černá sanitka třikrát a dost. Baťova dálnice. Baťova dálnice, která se začala chystat před druhou světovou válkou, měla protínat Československo z východu na západ. Rozdělovala by dnešní Českou republiku na dvě části a vedla by přibližně v trase dálnice D1. Dálnice měla vést napříč prvorepublikovým Československem z Aše až na Zakarpatskou Ukrajinu. Začala se stavět v roce 1939, ale nikdy nebyla dokončena. Projekt sice zůstal z větší části pouze na papíře, ale dodnes ho v místech, kde měla dálnice vést, připomínají torza mostů, propustků nebo pilířů. Nejvíce jich v zátřizlech a okolí. A ještě ho připomíná nové slovo – dálnice. Vymyslel ho totiž architekt Karel Chmel. Jára Cimrman. Jára Cimrman se asi narodil někdy mezi lety 1853 a 1859 ve Vídni. Poslední bezpečně zjištěné místo pobytu je fiktivní ves Liptákov v Jizerských horách v roce 1914. Jeho matka Marlén pocházela z Rakouska, otec Leopold z Čech. On sám se cítil být Čechem. Byl jedním z největších českých dramatiků, básníků, hudebníků, učitelů, cestovatelů, filozofů, vynálezců, kriminalistů, sportovců a průkopníků slepých uliček své doby. V roce 2005 Cimrman dokonce získal nejvyšší počet hlasů v celonárodní anketě Největší Čech. Avšak kvůli pravidlům soutěže byl vyřazen a byla mu udělena jen čestná cena. Jeho podoba samozřejmě není známa a je k představě každého, jak tehdy vypadal. Vražda Otýlie Vranské. Tělo Otýlie Vranské bylo nalezeno ve dvou kufrech. První kufr položil vrah do vlaku jedoucího z pražského Masarykova nábřeží do Bratislavy. Obsahoval hlavu s hlubokou sečnou ránou a také nohy. Druhý kufr doputoval do Košic. Vrah ho poslal vlakem z Vilznova, dnes hlavního nádraží. Byl v něm ženský trup se 7 bodnými ranami v okolí levého prsu a useknuté ruce. Skupina kriminalistů a historiků pod vedením ředitele muzea policie Radka Galaše pracovala na objasnění vraždy Otýlie Vranské několik let. A po těchto několika letech věří, že vrahem byl rotmistr Josef Pěkný, o kterém Otýlie své bytné vykládala, že si ji chce vzít. A že spolupachatelkou byla Pěkného milenka Antonie Koklesová. Avšak s jistotou to říct nemůžou. Nikdo totiž asi zřejmě už nezjistí, kdo to přesně udělal. Peroutkův článek. Peroutkův článek alias kauza Hitler je gentleman měl být titulek článku, který podle nedoloženého tvrzení českého ex-prezidenta Miloše Zemana údajně uveřejnil novinář Ferdinand Peroutka v časopise Přítomnost v době vzrůstající moci nacistického Německa. Zeman toto tvrzení pronesl ve svém projevu 27. ledna 2015 u příležitosti 70. výročí osvobození koncentračního tábora v Osvětimi na konferenci Let My People Live. Tento Zemanův výrok vzbudil nevoli mezi historiky a částí veřejnosti, kteří tvrdili, že Peroutka takový text nikdy nenapsal a vyzvali Zemana k omluvě. Já vám jako prvním řeknu, že jsem se rozhodl vypsat odměnu, samozřejmě ze svých soukromých prostředků,
ve výši 100 000 korun pro nějakého studenta, který se ponoří do archivu a ten článek skutečně najde. Protože jsem ten článek na vlastní oči četl, aby se našel. Miloš Zeman na existenci článku trvá dodnes a pověřil své spolupracovníky, aby článek nalezli, což se však dodnes nestalo. Objevily se alternativní hypotézy o autorství výroku Hitler je gentleman. Server abchistory.cz vyjádřil domněnku, že se mohlo jednat o článek Hitler po lidské stránce. Analýza redaktorů serveru abchistory.cz dále naznačovala, že v případě Zemanova výroku může jít o zkreslenou vzpomínku. Server rovněž připomněl, že výrokem Hitler je gentleman se před válkou proslavil britský ministerský předseda Chamberlain. V článku, uveřejněném na serveru Neviditelný pes, je uvedeno upozornění na článek Ferdinanda Peroutky, zveřejněný v čísle 23 roku 1974 exilového periodika Hlas domova pod titulem O české povaze, kde se na straně 6 ve třetím sloupci nahoře píše. Mnichovská tragédie nezačala v Čechách. Začala, když Francie odmítla dodržet smlouvu s Československem a když Anglie více než kohokoliv jiného v posledních 50 letech oslavovala svého ministerského předsedu, který se vrátil z vyjednávání s Hitlerem, se zoufalým přesvědčením, že Hitler je v podstatě gentleman, který dodrží slovo. Je patrné, že diskutované sousloví Hitler je gentleman zde bylo použito jako charakteristika postoje tehdejšího britského ministerského předsedy Chamberlaina a nikoli jako názor Ferdinanda Peroutky. Neurolog Martin Jan Stránský vyjádřil domněnku, že Miloš Zeman může na neexistující Peroutkův článek mít falešnou vzpomínku následkem svého zdravotního stavu a z téhož důvodu se za své výroky o něm není ochoten omluvit. Číhošský zázrak. V malém kostele na Vysočině došlo o třetí adventní neděli 11. prosince 1949 k dodnes nevysvětlitelné události. Během kázání faráře Josefa Toufara se totiž několikrát pohnul půlmetrový kříž na hlavním oltáři. Událost sama měla asi 20 svědků, ale sám farář se o celém zázraku dozvěděl až jako poslední, několik dní poté. Sám pohyb kříže neviděl, stál totiž nakazatelně zády k oltáři a nikdo ho během mše na úkaz neupozornil. Sváteční nálada pomohla číhočským věřícím ještě citlivě při bohoslužbách vnímat nenadále pohyby oltárního kříže, který se vychyloval o celých 45 stupňů. Ale tím záhada neskončila. Ba naopak odstartovala další řetěz podivných událostí, které se podle mnohých dějí až dodnes. Josef Toufar v dopise, který poslal 12. ledna 1950 faráře Janu Dvořákovi v Křešíně, píše 11. prosince 1949 jsem měl kázání na téma Prostřed vás stojí, kterého neznáte. To jsem již ku konci kázání opakoval a pokračoval. Zde ve svatostánku je náš spasitel a udělal jsem akci ku oltáři. A tu, kteří se podívali směrem ruky, viděli, jak se na svatostánku začal pohybovat kříž, celý i s podstavcem. Kříž ze dřeva vysoký 48 cm, podstavec kulatý, průměr 8,5 cm. Naklonil se pomalu na stranu epištolní, pak zase na stranu evangelní, zase naspět na stranu epištolní, pak zase na evangelní a vrátil se doprostřed a zastavil. Výchylky na každou stranu od středu dle svědků 45 až 50 stupňů. Když se kříž zastavil, neobrátil se však jak stál pevně a jak kříž obyčejně stává korpusem k hlavním dveřím, ale celý kříž se stočil směrem na kazatelnu. Mimo to se celý naklonil směrem kupředu v místě, kde je zasazen do podstavce a výchylka je taková, že těžiště je daleko nad základnou podstavce. Jiný kříž se musí vrátiti, jak to zde v neděli zkoušel na druhém v tom samém provedení kříže pan Opat ze Žiliva a pan primář Richter z Humpolce. Událost se ale neutajila a z Číhoště se stávalo poutní místo. Informace o údajném zázraku přinášela i zahraniční média. 28. ledna byl Josef Toufar zatčen s tím, že měl být přinucen se přiznat k tomu, co neudělal. Velmi brutální vyšetřovatel Ladislav Mácha však své výslechy přehnal a Josefa Toufara umočil k smrti dlouhým, několika hodinovým bitím, týráním zimou, hladem a žízní, kdy mu místo vody servíroval tzv. Karlovarskou, tedy notně přesolenou polévku i jinými sadistickými metodami. Byla jsem v koncentráku. Viděla jsem v životě už hodně, ale nikdy tak hrozný případ násilí. Na jeho těle nebylo jediné nekrvavé místo. Z úst mu vytékaly sliny a krev. Vypověděla později zdravotní sestra, která 25. února 1950 asistovala u Toufarovy operace. Režim ho totiž potřeboval živého, ale tento zázrak se už nepovedl. Aby byl Josef Toufar před veřejností definitivně odsouzen a očerněn, kromě pohybu křížkem mu estébáci přišili ještě ministrantů. Protokoly z výslechu byly sfalšovány a mučený kněz je byl přinucen pouze podepsat.
Podle plánu STB měl Toufar sehrát hlavní roli v připravovaném monster procesu, ale jeho smrt plány zatila. Byl ještě použit v propagandistickém filmu Běda tomu, skrze koho pokušení přichází, ale jeho zdravotní stav byl tehdy už natolik špatný, že nakazatelně skolaboval. 25. února 1950, na druhé výročí komunistického převratu, zemřel ve věku 48 let. Hrad Houska. Houska je hrad přestavěný na zámek ve východní části chráněné krajinné oblasti Kokořínsko. Stojí v katastrálním území Houska u obce Blatce v okrese Česká Lípa v Libereckém kraji. Podle legendy byl hrad zbudován na skále, ve které vedla průrva až do pekla. Právě nad touto průrvou má stát hradní kaple. Další pověst se týká švédských vojsk za 30leté války a jejich velitele Oronta, který byl údajně černokněžník. Podle legend choval černou slepici, jejímž prostřednictvím chtěl získat nesmrtelnost. Podle jiné legendy se na Housce a v jejím okolí zjevuje postava v černé městské kápi, která nemá obličej a sleduje opovážlivce, kteří by chtěli Housku navštívit v noci nebo zde dokonce přenocovat. Během druhé světové války byl hrad až do roku 1945 okupován Wehrmachtem a nacisté zde údajně prováděli pokusy s okultismem. Auto vraždící nacisty. Auto, spíše známé pod svou značkou Tatra 87, je automobil vyšší třídy vyráběný československou automobilkou Tatra v letech 1937 až 1950. Předchůdce Tatra 77A a Tatra 87 byly automobily, které se nechtěně staly strojem na zabíjení, jenž likvidoval stovky nacistických důstojníků. Tatra totiž dosahovala vysoké rychlosti 160 km za hodinu, což bylo na tehdejší dobu velmi rychlé. Motor byl však umístěn v zadní části vozu a vůz byl velmi těžký na řízení. Historici tvrdí, že jelikož vozy byly elegantní a stylové, tak všichni vysoce postavení nacisté po nich toužili nebo v nich jezdili. Mnozí totiž věřili, že jde o vůz budoucnosti. Tím pádem důstojníci rádi jezdili rychle a vydávali se na dlouhé jízdy po Německu. Avšak těžké řízení však zajišťovalo, že při prudkém zatočení v rychlosti se vůz snadno vymkl kontrole a ukončil mnoho životů. Tito vysoce postavení nacističtí důstojníci jezdili s tímto autem rychle, ale bohužel mělo špatné jízdní vlastnosti, takže v ostré zatáčce ztratili kontrolu, vyletěli s vozem ze silnice a omotali se kolem stromu, načež řidič zemřel, napsal jeden z reportů. Uvádí se, že během prvního týdne poté, co nacisté tyto vozy zabavili a začali s nimi jezdit, zahynulo při nehodách 7 vysoce postavených důstojníků. Kvůli tomu byl vůz spojeneckými silami nazván českou tajnou zbraní. Jejich počet se najednou natolik zvýšil, že vedení armády používání Tatry 87 zcela zakázalo. Pérák. Pérák je fiktivní český válečný hrdina z doby druhé světové války. V období protektorátu Čechy a Morava se objevila městská legenda o podivném skákajícím člověku, který mimo jiné bojoval proti německým okupantům. Tento člověk tehdy dostal jméno Pérák. Díky pružinám na nohách, s nimiž dokázal přeskakovat i ulice, nebo například jdoucí vlak, později získal, zejména díky lidovým povídačkám, takové nadpřirozené schopnosti, že prý dokázal přeskočit celé Vltavské údolí. Pérák nebyl nikdy dopaden. Po válce byl zobrazen také jako první český superhrdina. Ztracený díl Pata a Mata. Díl hrací karty animovaného seriálu Pat a Mat je dodnes považován za takzvanou ztracenou epizodu neboli ztracený díl. Byl vytvořen v letech 1997 až 1998 některými z původních tvůrců studia AIF. Měl to být začátek nového formátu, který měl seriál mít. Režie, animace a scénáře se ujal František Váša. Od dřívějších dílů se lišil tím, že byl natočen v širokouhlém formátu 16:9, byl delší než všechny odvysílané a existující díly, trval 12 minut oproti klasickým 8, měl dialogy, zcela nový soundtrack a nové úvodní a závěrečné sekvence. František Váša původně toto zamýšlel jako klasickou němou 8-minutovou epizodu. Nakonec ho kolegové přesvědčili, že kvůli potenciálnímu prodeji seriálu do USA je nutné vytvořit delší, 12-minutovou dabovanou verzi, a to znamenalo zakomponovat nové scény, odehrávající se ve sklepě. Výroba této epizody trvala téměř 2 roky. Postavy dabovali David Nickel a Peter Alton a epizoda byla dabována v angličtině pro očekávaný průlom seriálu na americký trh. Původní plán studia byl natočit další díly nového seriálu, případně i půlhodinové epizody a celovečerní film. K realizaci těchto projektů však nikdy nedošlo kvůli krachu studia, který byl důsledkem rozpadu vztahu mezi dvěma pražskými manažery studia a jejich celosvětovým distributorem v Curychu spolu s dědici autorů. V roce 2012 se na internetu nečekaně objevila minuta a půl epizody bez zvuku. 13. března 2014 jiný uživatel nahrál epizodu na svůj kanál.
14. července 2020 tentýž uživatel nahrál další klip, u kterého se později potvrdilo, že se jedná o úvodní sekvenci této epizody. Statek pohádka. Ne vše, co se jmenuje pohádka, opravdu pohádkové je. Řeč je o stavení s původním názvem Kristelhof, nacházejícím se nedaleko Čachrova na Šumavě. S objektem totiž souvisí celá řada neštěstí i skutečnost, že zde žil sériový vrah Ivan Roubal. Usedlost Kristelhof patřila od 16. století německé rodině Panglerových. Tehdy zde staly tři statky, z nich se dochoval pouze jeden. K místu se váže pověst, že Kristelhof i s majiteli před svou smrtí proklala žena, která byla obviněna z čarodějnictví a zlinčována. Lidé ji vinili za to, že způsobila požár nedaleko Strážova, kdy 12. května 1828 lehly 2/3 města popelem. Od této události měli rodinu postihnout těžké časy. Jeden ze synů Panglerových byl na pohádce zastřelen krátce po návratu z fronty na konci druhé světové války. A aby toho nebylo málo, traduje se, že jeden z pozdějších majitelů pohádky se v domě oběsil, stejně jako jeho žena. Za další tragédii lze považovat celkový osud rodiny Panglerových, která zde žila až do konce druhé světové války. Tehdy kvůli odsunu musela opustit svůj domov. Od 50. let 20. století vlastnila statek různá družstva, která jej pronajímala. V 80. letech si statek pronajímaly tři rodiny a v 90. letech jej začal užívat Ivan Roubal. Přistěhoval se v roce 1991. V té době v již značně rozpadlém stavení plánoval chov jelenů, na což však nedostal povolení. Nakonec tak alespoň v rozlehlém chlévě choval černá vietnamská prasata, dále si pořídil i drůbež a koně. Podle svědectví místních se ke zvířatům choval velmi krutě až trýznivě. A to ještě sousedé netušili, že nejen ke zvířatům. Zde docházelo k vraždám přímo v pohádce, to je spíše předmětem nepotvrzených spekulací. Indicie však minimálně jednomu nejtěžšímu činu nasvědčují. Roubalův známý totiž chtěl v místě postavit vodní pilu. Docházel tak podle všeho i do Roubalova domu. Z nenadání však i s přítelkyní zmizel a jejich těla už nikdy nebyla nalezena. Že za jejich skonem může stát právě Roubal, nasvědčuje skutečnost, že po jejich zmizení začal používat jejich věci, včetně auta. A dokonce se prý synovi svěřil, že jejich ostatky nechal sežrat prasaty. Tuto skutečnost však u soudu odmítl a ani policie proto neměla žádné spolehlivé důkazy. Pražský golem. V hebrejštině se slovo golem používá pro člověkem oživenou sochu. I když se zprávy o takových bytostech objevily v různých koutech světa a příběh zpracovali třeba známí němečtí pohádkáři bratři Grimmové, pražský golem je mezi těmito bytostmi skutečným pojmem. Koncem 16. století jej prý stvořil Jehuda Leben Bekalel, tehdejší vrchní zemský rabín Českého království. Socha chránící židovské město se oživovala vložením tajemného šému, předmětu v podobě kuličky či svitku. Pro toho, kdo mu do úst šem vložil, pak golem pracoval a poslouchal jej tak dlouho, dokud jej zase nevyndal. Avšak jednou prý rabi zapomněl šem vyjmout a odešel do staronové synagogy sloužit tradiční pobožnosti. Golemovi ale zapomněl zadat práci a tak, když hliněný obr ožil, v bezradnosti začal ničit vše, co mu přišlo pod ruku. Vyděšení lidé běželi pro rabiho, ten přerušil modlitby a golema zastavil. Podle jedné verze se socha na místě rozpadla, podle jiné pouze zastavila. Ať tak či onak, rabi se do synagogy vrátil, aby modlitby dokončil, ale golema se už nikdy nepokusil oživit. Souboj nad Merklínem. Letecká bitva nad Merklínem byl střet dvou československých stíhaček MiG-15 a dvou amerických stíhaček F-84 Thunderjet 10. března 1953. Šlo o první vzájemný střet US Air Force a československého letectva během studené války. Během střetu se poručíku Šrámkovi povedlo sestřelit jeden americký letoun. Tento střet zmenšil počet amerických přeletů přes československou státní hranici a američtí letci se od té doby dávali větší pozor. Brzy poté Američané obvinili Československo, že československý piloti napadli americké letadlo nad německým územím. Po této události se navíc vyostřily diplomatické vztahy mezi Československem a USA. Štěchovický poklad. Štěchovický poklad je údajná součást pokladu Třetí říše, která se prý v závěru druhé světové války přepravovala z Berlína přes Madrid do Argentíny a skončila na českém území zakopána kdesi v okolí Štěchovic. Zásilka prý obsahovala 540 beden a její součástí mohly být originální smlouvy Ribbentrop-Molotov nebo Jantarová komnata. Po roce 1989 se po pokladu na uvedeném místě usilovně pátralo, ale bez výsledku. V listopadu roku 2022 přiznal hlavní hledač pokladu Helmut Genzel, že si příběh o zakopaných bednách celkově vymyslel. Vražda Jiřího Vrby.
32-letého Jiřího Vrbu někdo zastřelil samopalem v pražské Michli 21. listopadu 1993. Vrba byl podnikatel a bodyguard. Údajně se také živil vymáháním dluhů. Zemřel ve svém luxusním Mercedesu před vlastním domem. Podle vyšetřování byl zastřelen 18 ranami ze samopalu Škorpion a kulky zasáhly především horní části těla, trup a hlavu. Případem se kriminalisté v 90. letech zabývali rok a půl, ale bohužel se jim nepodařilo nalézt dostatek důkazů, aby mohli někoho z vraždy obvinit. Případ byl proto odložen. O 20 let později, pouhý měsíc předtím, než by došlo k promlčení, to vypadalo, že nakonec bude objasněn. V roce 2013 se jim zabýval speciální tým Tempus, který obvinil z nájemné vraždy 4 muže. Prý se jim podařilo najít svědka, který se po letech přestal bát a promluvil. Údajně mělo jít o nájemnou vraždu a muži měli za vraždu Vrby obdržet 100 000 korun. Od koho se však zjistit nepodařilo. Nicméně trest nakonec nepadl a všichni 4 obvinění byly zproštěni obžaloby pro nedostatek důkazů. Hlavní svědek Miroslav D. totiž nebyl 100% důvěryhodný. K soudu například přišel prý opilý a další důkazy byly pouze nepřímé. Vypadá to, že tato vražda zůstane již navždy neobjasněná. Poslední z Aporveru. Poslední z Aporveru je nedokončený český fantasy film, který měl kombinovat živé herce, ručně kreslené a také v počítači animované prostředí. Premiéra se podle původních oznámení měla uskutečnit v lednu až únoru 2009, později však byla několikrát odsunuta a nakonec nebyl nedokončený film do kin nikdy uveden. Film měl mít rozpočet okolo 240 milionů korun a měl být nejdražším českým filmem v historii. Dodnes se vedou vleklé soudní spory s producenty filmu ohledně navrácení finančních investic, které byly vloženy do tohoto projektu. Jedná se tedy o nejdražší český film, který nikdo nikdy neviděl a patrně ani nikdy neuvidí. František Procházka. František Procházka, jméno stejně nenápadné jako jeho nositel. A nejspíš díky tomu se právě tento muž stal pachatelem největší krádeže peněz v naší historii. Toho osudného dne, 1. prosince 2007, Procházka přišel na sobotní směnu, pak jakoby nic zakryl kameru a následně přeskládal 100 milionové štosy bankovek do připravených přepravek. Pak přichází na scénu jeho komplic Milan Čermák s dodávkou. Ke štěstí zlodějů vrátný nespozoroval, že se nejedná o skutečné firemní vozidlo a že logo společnosti je na něm dodatečně nalepené. Za pouhé 4 minuty Čermák areál firmy opět opustil a přitom odvezl celkem 540 milionů korun. Dodávka použitá při krádeži byla později nalezena prázdná, avšak pachové stopy v ní odhalil právě Milana Čermáka, který byl zatčen v březnu 2008. Procházka však stále uniká spravedlnosti a po téměř 16 letech jeho osud stále záhadou. Údajně uprchl do Dominikánské republiky, kam jej také vyrazila hledat elitní policejní jednotka. Ta se mu sice dostala na stopu, dopadnout se jim ho ale nakonec nepodařilo a tudíž je František Procházka dodnes nepolapeným králem českých lupičů. Lord Hoven. O Vysoké škole ekonomické, neboli VŠE, v posledních letech slýcháváme především v souvislosti s anonymním nahlašováním bomby v budově školy. V minulosti však VŠE nechvalně proslula především díky muži, jenž se podepisoval jako Lord Hoven. Jednalo se o tajuplnou osobu, která pomazávala výkaly školní toalety dlouhá léta a nikdy se nepřišlo na to, kdo to doopravdy byl. Na místě se podepsal vždy velkými písmeny LH, jakožto Lord Hoven. Situace došla tak daleko, že toalety byly hlídané a otevíraly se jen v určenou dobu, ale ani tak se tomu nedalo zabránit. Spoušť, jakou po sobě Lord Hoven vždy zanechával, nutila lovce tohoto znečišťovatele přemýšlet nad tím, jak vše vlastně zvládá. Velikost znečištění v budovách školy totiž neodpovídala jedné, běžně velké potřeby dospělého jedince a proto se lidé domnívali, že nosí fekálie sebou v pytlících nebo má abnormální velkou potřebu. Nikdy se nezjistilo, kdo byl tento muž, protože je možné, že vůbec nebyl studentem školy. V roce 2008 zaslal vedení Vysoké školy ekonomické omluvný dopis, v němž vysvětlil, že to udělal z nudy a jako formu spoury proti systému. Tyhle by se už nenechám líbit, napsal v dopise doslova. Lord Hoven je mezi studenty živoucí legendou dodnes. Smrt Jana Masaryka. K úmrtí Jana Masaryka došlo 10. března 1948. Původně byla jeho smrt označena za sebevraždu, dnes je považována spíše za vraždu. Nad ránem 10. března 1948 byl ministr zahraničních věcí Jan Masaryk nalezen mrtev pod oknem koupelny svého bytu v Černínském paláci. V koupelně byl nepořádek, bylo otevřené okno nad radiátorem a rozházené poštáře z ložnice, z nichž jeden se nalézal přímo ve vypuštěné vaně. V ložnici také zůstalo otevřené velké okno, tak, jak je kolem 9. večer otevřel komorní. Existují celkem 3 hypotézy týkající se smrti. Podle jedné šlo o vraždu, Masaryk byl z okna prostě vyhozen.
podle druhé o sebevraždu. Masaryk z okna sám vyskočil a podle třetí verze se Masaryk pokoušel po Římse utéct ze svého bytu, kde se v tu chvíli prokazatelně pohybovali vetřelci a z této Římsy spadl. Obnovené vyšetřování případu v letech 1968 až 1969 skončilo nejasným prohlášením, že se jednalo o nešťastnou náhodu. Jsou zde ještě další dvě varianty hypotézy o vraždě, obě končící vyhozením již zesnulého Jana Masaryka z okna. Dle první varianty byl Masaryk napřed udušen po oštáři ve vypuštěné vaně, dle druhé byl vyvezen za Prahu, tam zastřelen a tělo odvezeno zpět k inscenaci sebevraždy skokem z okna vnitřní koupelny. Nepořádek v koupelně byl vysvětlen nedostatkem času pachatelu před ranním úsvitem. Podobně se dalo tímto vysvětlit i skutečnost, proč byl Masaryk nalezen v pyžamu, oblečeném na ruby. Zvací dopis. Zvací dopis je obvyklé označení nedatovaného dopisu, který v srpnu 1968 poslali Alois Indra, Drahomír Kolder, Ondřich Švestka, Antonín Kapek a Vasil Biak Leonidu Brežněvovi. Obsahoval výzvu k pomoci všemi prostředky proti údajné hrozící kontrarevoluci v Československu. Dopis se stal pro sovětské vedení záminkou pro invazi do Československa 21. srpna 1968. Dopis byl podle svědků Brežněvovi předán v bratislavském hotelu Soria 3. srpna 1968, tedy krátce poté, co neúspěchem pro sovětskou stranu skončily rozhovory mezi sovětským a československým vedením. Existence dopisu měla však zůstat utajena. Dne 15. července 1992 byl ale objeven zapečetěný ve státním archivu Ruské federace s datem 25. září 1968. Obálka byla podepsána Konstantinem Černěnkem se slovy uložit v archivu Politbyra, bez souhlasu neotevírat. Již druhý den byl dopis převezen do Prahy a představen veřejnosti. Podzemní továrna Rapštejn. Podzemní továrna Rapštejn je soustava podzemních prostor vyhloubených v pískovcových skalách v okolí obce Janská u České Kamenice v okrese Děčín, které byly spolu s okolními povrchovými objekty za druhé světové války používány nacistickým Německem k válečné letecké výrobě. Tovární komplex nebyl nikdy dokončen, ale bylo vybudováno asi 4,5 km chodeb a jedna část byla uvedena do plného provozu. Vyráběly se zde části letadel Junkers a první vrtulníky FA-223. Objekty byly tak dobře ukryty, že na ně během války nebyl proveden jediný nálet a v roce 1945 je neobsadila žádná spojenecká vojska. Část pak sloužila jako sklad výbušnin a část obsadila sovětská armáda, která zde vybudovala mohutné sklady pohonných hmot o objemu až 8 milionů litrů nafty. Dnes je areál opuštěný a pro veřejnost se zde konají prohlídky. Podzemní továrna Richard. Podzemní továrna Richard je soustava tří bývalých hlubinných vápencových dolů, označovaných jako Richard 1, Richard 2 a Richard 3 u Litoměřic, nacházející se pod vrcholy Radobíl a Bídnice v Českém Středohoří, kterou nacisté za druhé světové války přestavili na utajenou podzemní továrnu, určenou pro zbrojní výrobu. Jedná se o prostorově rozsáhlý komplex podzemních prostor v celkové délce, která je ale odhadována pouze velmi přibližně 25 až 30 km. Jedná se o největší podzemní továrnu z dob druhé světové války na českém území. Zařízení je obestřeno velkým množstvím záhad. Tajemný vchod E, záhadné okolnosti okolo Richarda, neúspěšná destrukce dolu a skutečné plány na budoucí výrobu. Od 50. let 20. století chtěli důl využívat různé instituce v zemi k mnoha účelům. Nejvážnější zájem však projevil Ústav jaderného výzkumu, který chtěl lokalitu Richard 1 využít jako úložiště radioaktivního odpadu. Vražda Anežky Hrůzové / Hilsneriáda. Anežka Hrůzová, narozena v roce 1879, byla dívka římskokatolického vyznání z vesnice Malá Věžnice nedaleko od Polné a pracovala jako švadlena. Ve středu 29. března 1899 odešla jako každý den z práce, vracela se popěšně do věžničky okolo lesa Březina, domů však již nedošla. Vrah ji uhodil zezadu do hlavy, potom přiškrtil provazem a nakonec jí prořízl hrdlo ostrým nožem. Tělo ukryl do mlází a zmizel. Její tělo se našlo 1. dubna na Bílou sobotu, kdy na 100 obyvatel Spolné a okolí zorganizovalo rozsáhlou pátrací akci po zmizelé dívce. Při ohledání mrtvé se objevila velká krvavá rána na krku, která připomínala tradiční košérování, neboli rituální porážku, při které židovský řezník poráží zvíře za přísně stanovených podmínek. Pitva navíc prokázala, že byla pana. A právě shoda okolností, když šlo o křesťanskou panu, která vykrvácela na Bílou sobotu, na kterou ten rok připadl i židovský svátek Pesach, se stal důvodem, že vražda oživila jednu dávnou temnou pověru. A to, že Židé přidávají do macesu, neboli chleba pečeného na Pesach, krev křesťanských panen. Ačkoliv podezření bylo tehdy více osob, zatčen byl 22-letý Leopold Hilsner, žid z Polné, který se živil potulkou a žebrotou. Jednalo se o potížistu s podprůměrnou inteligencí. Podle něho se celé kampani začalo říkat Hilsneriáda.
Hilsnerovi také přitížilo, že během vyšetřování i procesu několikrát lhal. Nikdy se ale nepřiznal a důkazy proti němu byly jen nepřímé. Přesto byl Hilsner 16. září 1899 odsouzen za spolúčast na vraždě Hrůzové k trestu smrti. Nikdy se nepodařilo získat Hilsnerovo doznání nebo odhalit jeho komplice či přímými důkazy prokázat podíl na vraždách. Trest, který potvrdil i vrchní soud ve Vídni, zmírnil v červnu 1901 císař František Josef I. milostí na doživotní vězení. Kdo byl však skutečným pachatelem, se nikdy průkazně zjistit nepodařilo. Faktem je, že už k místu činu se nahrnulo takové množství lidí, že byla valná většina důkazů pošlapána a nenávratně zničena. Smrt Alexandra Dubčeka. Dubčeka naložil ráno před jeho domem do vládního BMW jeho tehdejší řidič Jan Rezník, který s ním zamířil po D1 na Prahu. Šlo o plánovanou cestu. Dubček seděl nejdříve na předním sedadle, u motoristu 9 křížů si však přesedl dozadu, protože si chtěl údajně prostudovat materiály pro nadcházející zasedání federálního shromáždění. Bezpečnostním pásem se pak na zadním sedadle však nepřipoutal. K nehodě došlo podle první policejní zprávy v čase 9.25 ráno na 88. kilometru dálnice D1 ve směru do Prahy. V době nehody silně pršelo, foukal vítr a vozovka byla pokrytá silnou vrstvou vody. Inkriminované místo, tedy 88. kilometr, bylo rizikem smyku za mokra známé a už 1000 metrů před ním upozorňovala na toto nebezpečí dopravní značka. Asi 300 metrů před místem nehody se pak nacházela další dopravní značka, přikazující omezit rychlost na 80 km v hodině, s dodatkovou značkou za mokra. V době, kdy se BMW s Dubčekem k tomuto místu blížilo, tam směřovala i Škoda 105 s následným přímým svědkem nehody. Ten později vypověděl, že jeho rychlostí zhruba právě o něch 80 km v hodině, když ho asi 500 metrů před osudným místem předjel výrazně vyšší rychlostí bavorák. Jenž, jak se ukázalo, vezl právě Dubčeka. Jeho rychlost svědek později odhadl na 140 až 170 km v hodině. V okamžiku, kdy byla obě auta od sebe vzdálená 200 až 300 metrů, dostalo BMW smyk a zmizelo z vozovky. Dubček ani jeho řidič nebyl v autě připoutáni a nehoda vymrštila z vozu mimo vozovku. Podle jedné teorie se mohly při nárazu BMW otevřít dveře, za pravděpodobnější však byla označena varianta, že oba muže vymrštil do vzduchu rotující pohyb vozu. Při nárazu došlo k vyražení skel a vzniklým otvorem vyletěli. Dubček skončil v bezvědomí asi 10 metrů před vozem. Hypotézy o Dubčekově násilném odstranění se začaly objevovat prakticky okamžitě po nehodě. Tady je výběr pár z nich. Služební vůz ve srázu pod dálnicí nebyl vidět a vypadalo to, jako by ho někdo úmyslně ukryl. Z místa zmizela Dubčekova aktovka, ve které měl údajně mít dokumenty o pražském jaru i rozdělení ČSFR. Ve stejný den byl neznámými pachateli zavražen uškrcením Piotr Jaroševič, bývalý premiér Polska v letech 1970 až 1980. S Dubčekem měl vypovídat v Moskvě před ústavním soudem o praktikách sovětského stranického vedení na jaře a v létě roku 1968. Zatímco řidič vyvázlen s lehkými zraněními, Dubček byl katapultován z auta a ležel až 20 metrů od ní s těžkým zraněním páteře. Dubček byl nelogicky převezen do Prahy, místo mnohem bližšího Brna. Ve skutečnosti nebylo zjištěno cizí zavinění. Úsek dálnice, kde se autonehoda stala, je jeden z nejnebezpečnějších úseků na území Česka. Dubček navíc během soudu v Moskvě neměl přednést nic tajného a není ani potvrzeno, že by se nějaká aktovka nebo dokumenty z místa činu ztratily. Příčinou tzv. Dubčekova vystřelení z auta pak bylo zejména to, že jel bez zapnutého bezpečnostního pásu. Nehoda letu JAT-367. Stalo se to 26. ledna 1972 na pravidelné lince Stockholm-Kodaň-Záhřeb-Bělehrad. Krátce po západu slunce ve výšce 10 km byl letoun DC-9 při letu JAT číslo 367 zničen výbuchem nálože minutu a půl poté, co překročil hranice mezi NDR a ČSSR. Z nebe podle svědků doslova pršela lidská těla. Jednalo se o nejhorší teroristický útok v českých dějinách. Po výbuchu bomby na palubě letadla, kterou tam dali chorvačtí fašisté, padala totiž na zem sprcha lidských těl. Tato tragédie měla jednu zvláštnost. Jednu lidskou bytost, která přežila. Vesnu Vulovič, která se stala známa v celém světě. Přežití Vesny Vulovičové lze označit za zázrak, jelikož letadlo padalo z obvyklé výšky 10 km. Vyšetřování později odhalilo za příčinu zničení letadla bombu uloženou v kufru ve střední části trupu v jeho zavazadlovém prostoru. Exploze roztrhla trup a ten se během pádu na zem dále rozpadl na jednotlivé fragmenty. V té době se Vulovičová nalézala v zadní části, což ji pravděpodobně zachránilo. Nebyla ve středu exploze, nedotkla se jí fatální ztráta tlaku vzduchu a ani strašný náraz letadla na zem, jelikož jej zbrzdily koruny hustého borovicového lesa a prudký svah, po kterém trosky sjeli. Před smrtí zachránilo mimo jiné i to, že do ní sestra v děčínské nemocnici v domnění, že je to voda, nalila panáka čistého lihu, což Vulovičovou doslova probralo k životu.
Utrpěla však velmi těžká poranění páteře a hlavy a ta se nesla až do smrti. Ukázalo se, že bomba byla zhotovena spíše amatérsky a její hlavní součástí byla průmyslová trhavina používaná hlavně v dolech. U němých je rozšířený lidový název vojenského areálu někdejšího označení VZ2739 v údolí potoka Rezerva na území bývalého vojenského újezdu Brdy, nyní v katastru Strašice v Brdech. Kvůli přísnému utajení se zaměstnancům objektu, o kterých prý nikdo neví, co v objektu dělají, říká ve Strašicích Němí a pro lokalitu se vžil název U Němých či Údolí Němých. Podle legend mají tamnější pracovníci vysoké odměny za mlčenlivost. Ačkoliv v roce 2009 prý promluvili někteří pracovníci, kteří byli propuštěni kvůli projevům nesouhlasu s plány na umístění amerického radaru v Brdech. Smrt MR Štefáníka. Když začala první světová válka, Štefáníka u odvodu už jako francouzského občana odmítli. Kvůli nemoci a tělesné slabosti trpěl vleklými žaludečními a nervovými obtížemi. Teprve po přímluvě přátel mohl nastoupit do letecké školy a stát se pilotem. Sám za války létal nad italská města a schazoval letáky s výzvou rakousko-uherským vojákům, aby se vzdávali italské armádě. Štefáník odletěl z Itálie 4. května 1919 a jeho cílem byla Bratislava. Pro přistání byla vybrána dvě místa. Když se první pokus o přistání nezdařil, pilot se velkým obloukem vrátil a hledal druhé místo k přistání. Při přiblížení k zemi se však letadlo nečekaně zřítilo. Při leteckém neštěstí zahynula celá čtyřčlenná posádka. Příčina pádu letadla nebyla nikdy spolehlivě objasněna. S největší pravděpodobností se jednalo o nehodu, jejíž příčinou mohl být poryv větru, technická závada či chyba pilota při manévrování. Oficiální vyšetřování uvedlo také možnost, že Štefáník v sedadle pilota omdlel a upadl na výškové kormidlo. Objevily se i teorie, že šlo o sebevraždu, nebo že letadlo bylo sestřeleno, buď omylem, záměnou s maďarským letadlem, nebo záměrně, že šlo o atentát. Podle Emila Karla Kautského, zabývající se analýzou historických okolností Štefáníkovy smrti, mají nepřímé důkazy a studium poválečného vývoje v Československu naznačovat, že se stal obětí středu francouzských a italských geopolitických zájmů ve střední Evropě či mocenských ambicí Edvarda Beneše. Tomuto faktu nasvědčuje prudké nepřátelství mezi Štefáníkem a Benešem po odhalení Benešovi tajně podepsané smlouvy s Francií, neprospěch Itálie a po zjištění zpronevěry darů zahraničních Slováků na chod československých legií. Někteří svědci tvrdili, že slyšeli střelbu nebo viděli vojáky z kasáren pálit na letadlo. Podle výpovědi se na letadlo střílelo i přesto, že letce letěli nízko, křičeli a mávali bílými kapesníčky. Velmi pravděpodobným důvodem nehody je nešťastný omyl obsluhy protiletadlové obrany. Tato verze popisuje sestřelení letadla vlastní protivzdušnou obranou, jelikož Československo bylo tou dobou ve válečném stavu s Maďarskem a letadlo se Štefáníkem na palubě bylo označeno italskou trikolorou, jenž je identická s maďarskou. Maďarská letadla však byla navíc označována rudou hvězdou. Sklepové podnoží. Sklepové podnoží je český YouTube kanál, který od roku 2017 nahrává videa s mysteriózní estetikou ve stylu found footage. Celá série má být seriálem pro děti uzavřené sekty, který sleduje mudrce, jenž velmi znepokojivým způsobem vypráví o vztahu únosce s mladou dívkou, která následně porodí dítě, jež má být majitelem kanálu. Celý koncept se začal rozpadat, když tvůrce začal komunikovat s fanoušky přes Facebook a dokonce zanechával stopy na místech spojených se seriálem, například v panelácích v Praze. V celé pohádce jsou dvě postavy, neboli ruce v ponožkách. Tím jsou Nanožka a Ponožek, neboli žena a muž. Pohádce mluví i o svém dítěti, které nazývají Povidlo. V každém díle začíná být Ponožek agresivnější a agresivnější, a to je poměrně znepokojící vzhledem k tomu, že se jedná o pohádku. Nanožka a Ponožek bydlí v paneláku, ve kterém mají špínu a pavouky. Nanožka se nastěhuje k Ponožkovi a musí plnit jeho příkazy. Nechybí násilí, narážky nebo psychické týrání. V pohádce se vždy na konci objevují citace, které pochází z biblické knihy Zjevení svatého Jana. Vražda Františka Mrázka. František Mrázek byl český kontroverzní podnikatel a mafián. Z řadového vexláka se stal jednou z vedoucích figur českého podsvětí. Díky podvodům s realitami se jemu a jeho společníkům po roce 1989 podařilo vylákat z bank 100 miliony korun, avšak Mrázek své jmění odhadoval na miliardy. Poprvé se ho někdo pokusil zavražit už v roce 2002. Od té doby jezdil už pouze v opancéřovaném voze. Poté nastal rok 2006. Byla tuhá zima a mrzlo. V schodu malého zámečku na Pražské Lhotce vyšel k motru podsvětí František Mrázek. Nájemný vrah, skrytý ve vzdálenosti asi 100 metrů, u křoví na zmrzlé zemi, stiskl spoušť. Jednou ranou přesně do srdce zlikvidoval Mrázka jen pár vteřin předtím, než by se usadil za volant svého pancéřovaného Mercedesu. Mrázek padá na zem a je na místě mrtev. Podle policie se jednalo o čin profesionála.
K vraždě byla použita odstřelovačská puška a speciálně upravený náboj, způsobující větší zranění při zásahu. Jak bylo řečeno, tak vražda byla provedena jedinou ranou, směřující přímo na srdce. Jeho smrt však nebyla dodnes objasněna. Vrah ani ten, kdo si vraždu objednal, nikdy nebyli dopadeni. Spekuluje se ovšem o tom, že šlo o člověka, který je již po smrti. Mrázkův archiv. Dáme si Františka Mrázka hned po druhé. Přestože se jeho zločinecké impérium se jeho smrtí rozpadlo, jeho největší a nejdůležitější část nebyla nikdy nalezena. Mrázek a několik jeho kolegů tvrdili, že měl vlastní archiv obsahující záznamy o každém, kdo měl sebe menší význam. Tyto spisy pak měl prodávat nebo sám používat k vydírání politiků a podnikatelů. Po jeho smrti se sice nenašel, ale dodnes se o něm mluví. Ve spisech je prý například jméno i bývalého premiéra. Syn Františka Mrázka stále tvrdí, že archiv existuje, ale neví, kam se po jeho smrti poděl. Zmizení Ivany Koškové. Ivana Košková byla 14-letá dívka, která v neděli 13. července 1997 zmizela při cestě z domova v Příšovicích do nedalekého Svijanského újezdu. Z domu odjela kolem 17. hodiny večer na bledě modrém pánském kole značky Favorit. Rodičům oznámila, že jede navštívit tetu, u které přespí a následující den půjde na brigádu. U křižovatky na Loukov se setkala se svou spolužačkou, ale k tetě do újezdu už nikdy nedorazila. Dívka nebyla nikdy nalezena, stejně tak ani její pozůstatky. V průběhu vyšetřování policie pracovala s několika verzemi události. Po dívce pátrali stovky policistů a pátrání probíhalo v České republice i v Německu, protože se pracovalo i s verzí, že dívka může být v cizině. První verze vyšetřování se odkazovala na scénář, kdy dívku mohl někdo srazit. V sešitu Ivany bylo namalované srdíčko a v něm ozdobným písmem napsáno Patrik. Její spolužečky potvrdili, že se jim o nějakém Patrikovi zmínila. Čtvrtá verze byla nazvána prostituce. Tato varianta počítá s únosem a následným nucením k prostituci. V září 1997 se policie ozvala prostitutka a kuplířka romského původu, která oznámila, že Ivanu viděla 4. září v hraničním městečku Dubí u Teplic. Svědkyně řekla, že 14. září měla být dívka vyměněna na určitém místě. Poslední pátá verze se jeví jako nejvíce pravděpodobná. Tedy, že Ivanu někdo unesl a vykonal násilný trestný čin. Může souviset s tím, že po slavnostech se v okolí pohybovalo množství neznámých lidí. Případ Studna. Tento případ je v České republice velmi známý, protože se stal inspirací pro jeden z případů v televizním seriálu 30 případů majora Zemana. V roce 1968 vypukl požár v jednom z domů v malé vesnici Vonoklasy. Dům patřil tříčlenné rodině ve složení otec, matka a syn jménem Jelínkovi. Zahrada domu vypadala velmi podivně. Vysoký plot, zničené rostliny, dokonce i dům vypadal jako připravený k zapálení. Matka i otec byli nalezeni mrtví, ale jejich syn přežil. Rodina nebyla mezi sousedy příliš oblíbená a měla velké problémy, protože po menší hádce mezi nimi a sousedy se Jelínkovi koupili nože na sebeobranu, což v té době bylo nelegální. První vysvětlení Jelínka mladšího bylo, že ho napadli nějací cizí muži, snad STB. Tvrdil také, že byl geniální jaderný vědec a USA i Sovětský svaz ho chtěli mít ve svých institucích, takže to mohl být motiv. Byla to samozřejmě lež, jelikož jeho vysvědčení ukazovalo, že byl průměrný až podprůměrný. Širší rodina dává vinu sousedským vztahům a zejména incidentu s noži. Jelínek starší i mladší byli psychicky nemocní, takže je možné, že se otec rozhodl připravit dům na žhářství, zničit zahradu a pak zabít matku, syna i sebe. To byla také druhá výpověď mladého Jelínka, která se rovněž ukázala jako nepravdivá. Tvrdil, že se ho otec pokusil zabít, ale spadli do studny a tam se poprali. To je nemožné, protože Jelínek mladší měl mozkovou obrnu a pitva otce ukázala, že před smrtí nevyvíjel žádnou enormní fyzickou aktivitu. Jiná verze, sestavená z archivních informací, říká, že Jelínek mladší měl s matkou pohlavní styk, což bylo pro otce samozřejmě nepřijatelné a proto začal paní Jelínkovou týrat. Mladý Jelínek chtěl tento problém vyřešit vraždou obou. Jak to ale ve skutečnosti bylo, zůstane asi navždy záhadou. UFO. Datum je 12. července 1987 a na základně 51. vrtulníkového pluku v Prostějově začne houkat poplach. Radary zachytí neidentifikovaný objekt blížící se z Rakouska. Svou výškou a rychlostí připomíná sportovní letoun a přibližuje se tak prudce, že je jasné, že vstoupí do vzdušného prostoru Československa. V odpovědi na to vzlétne vrtulník Mi-24 z letiště, směřující k místu, kde má objekt překročit hranici. Ačkoliv pozemní navigace vedla armádní helikoptéru až na místo, kde by měl být vizuálně zaznamenán, na obloze nic neviděli. Nakonec navigátor v Prostějově ztratí trpělivost a navede Mi-24 přímo k objektu. Jak později vyprávěl pilot: měli jsme být jen kilometr od toho a pořád jsme nic neviděli. Dokonce jsme se báli, že se srazíme.
Objekt se nakonec objevil nad helikoptérou, což je podle pilota důkaz, že nemohlo jít o nějaký balón, protože helikoptéra nasává takové množství vzduchu, že by se nad nimi neudržel. Podle navigátora a střelce na palubě se objekt odmítal nechat zaměřit a zběsile manévroval tak, aby se nikdy nedostal do hledáčku. Prostějov nakonec ztratí nervy a vyhlásí palbu na objekt. Avšak posádka odmítne tento rozkaz, neboť jsou právě nad Vranovskou přehradou, kde se v horkém letním dni koupají stovky lidí. S ohledem na civilní obyvatelstvo odmítají riskovat nekontrolovanou palbu. Objekt náhle zrychlí a zmizí směrem přes Slovensko do Maďarska. O tom, co to bylo, nemáme dodnes přesné informace. Vzniklo mnoho spekulací ohledně trasy objektu, který, jak se zdá, minul hned dvě jaderné elektrárny, Dukovany a slovenskou Jaslovskou Bohunici. Dne 12. července 1991 začal nad obcí Miličín přicházet na scénu podivný svítící kulatý objekt, nazývaný místními jednoduše koule. Tato koule se objevovala náhodně. Tichomce se pohybovala za obyvateli a vyvolávala u nich pocity hrůzy. Prý viděli stovky svědků, ale jenom málo kdo mluvil o svém zážitku. Zdá se, že to mohlo být způsobeno také tím, že místní farář radil svému stádu, aby to považovalo za boží zjevení a mlčelo o tom. Svědectví jdou však ještě dál. Za prvé, několik jednotlivců tvrdilo, že v koulích viděli obrysy postav. V některých případech dokonce postavy opouštěly kouly. Procházely se po střeše opuštěné chalupy a zdálo se, že něco opravují. Po sobě zanechávali v mokré zemi velké otisky, které měly 4 prsty. Jednoho muže koule hypnotizovala natolik, že se za ní vydal do tmy, přestože ho sousedi volali zpět. Vrátil se poté později zmatený. Zmizení Jany Paurové. Svědci naposledy viděli v pátek 1. února 2013. Až v pondělí 4. února dnes už bývalý manžel nahlásil, že ji postrádá. Jana Paurová, matka 4 dětí ze Slavětína na Lounsku, zmizela beze stopy. Neví se přesně, kdy se ztratila. Není na žádném kamerovém záznamu, nejsou svědci, kteří by ji viděli odcházet. Její případ je plný tajemství. Vypařila se jen den předtím, než měla vypovídat na policii. Důvodem bylo manželovo týrání. Od té doby po ní policie pátrá. Vražda, útěk, sebevražda nebo nešťastná náhoda se špatným koncem? Neví se. Malý bagr, georadar, psi vycvičení na vyhledávání mrtvol. Kopalo se na zahradě, odčerpávala se jímka, slyšet bylo řezání, zbíječka, detailně zkoumali také vnitřek domu. Poté se zaměřili na bývalý kamenolom za obcí, kam se dříve zavážel odpad. Dnes už je ale místo zavezené zeminou. Znovu byly v akci bagry a další technika. Po 4 dnech kriminalista ale odjeli bez jakéhokoliv úspěchu. 2000 litrů metanolu. 2000 litrů metanolu označuje nenalezené množství toxického alkoholu, který se dodnes nenašel po takzvané metanolové aféře. Vyšetřovatelé dokázali dohledat 13 000 litrů této směsi, ale dalších 2000 zůstává dodnes nenalezené. Havárie elektrárny Jaslovské Bohunice. Ani Československu se při spouštění prvních jaderných elektráren nevyhnuly smrtelné nehody a havárie, které hrozily vyústit v katastrofu. K té vůbec nejvážnější ve své době utajované havárii došlo 22. února 1977 v jaderné elektrárně Jaslovské Bohunice. Elektrárna Jaslovské Bohunice se dodnes nachází nedaleko stejnomenné obce v okrese Trnava na Slovensku. Tvoří celkem 3 části, A1 obsahující jeden reaktor a části V1 a V2, z nichž každá má 2 reaktory. K první vážné havárii reaktoru došlo 5. ledna 1976. Při výměně palivového souboru nebyla správně uzamčena těsnící zátka palivové kazety. Závadu vyvolala lidská chyba. Pojistný šroub nebyl správně namontován a nešlo o konstrukční vadu elektrárny. Závada nicméně způsobila, že těsnící zátka nebyla dostatečně zajištěná, takže po odstavení zavážecího stroje tlak chladicího plynu vystřelil. Projektil zasáhl jeřáb a rozbil se. Do sálu začal v zápětí také unikat samotný plyn. K druhé havárii, nejvážnější v dějinách československé jaderné energetiky, došlo 22. února 1977. Zpočátku se přitom jevila méně dramatická. Opět šlo o situaci, kdy se bez přerušení provozu měnily palivové články. Při přípravě čerstvého palivového článku si pracovníci všimli, že se roztrhl sáček se silikagelem, který se do článku vkládal jako absorber vlhkosti při uskladnění a kuličky silikagelu se vysypaly do palivové kazety. Pokusili se je vysát, ale přehlédli, že několik kuliček uvázlo. Článek tak zůstal ucpaný a když byl zasunut do reaktoru, nemohl přes ně chladící plyn volně proudit. V důsledku toho se článek začal tavit. Tím došlo k průniku moderátoru, neboli těžké vody, do primárního okruhu a v důsledku toho k rychlému nárůstu vlhkosti, které následně vedlo k rychlému poškození pokrytí paliva nacházejícího se v reaktoru. V důsledku nehody byl provoz jaderné elektrárny A1 ukončen a byla zahájena její likvidace, naplánovaná až do roku 2050. Zmizení Míši Muzikářové. 12letá Michala Muzikářová bydlela s matkou v Ústí nad Labem.
11. ledna 2017 ráno vyrazila z domova do školy, která byla vzdálená asi půl kilometru. Do ní však už nikdy nedošla. Její matka ji naposledy viděla předchozí den, 10. ledna. V předvečer dívčina zmizení byl také naposledy aktivní její telefon. Konkrétně byl její mobil naposledy aktivní 10. ledna kolem 21.30 večer, kdy se z něj přihlásila na Facebook. Do školy si však svůj telefon nevzala. Zlom nastal 20 dní po míšině zmizení, kdy se oběsil partner dívčiny matky Otakar S. Pro kriminalisty byl hlavním podezřelým. Policisté ho kvůli zmizení dívky několikrát vyslýchali. Otakar S. byl navíc obžalovaný za pohlavní zneužívání jiné dívky. Případ ale ústecký soud nestačil projednat. Nikdy se neprokázalo, zda měl na Michále zmizení nějaký podíl. Je to však pro policii nejvíce pravděpodobná verze. Tajná stanice metra Klárov. Oficiální název budovy je K111 a byla postavena v blízkosti úřadu vlády v roce 1952 jako úkryt pro členy vlády. Původní plán počítal s napojením na linku metra A, ale ukázalo se, že je postavena příliš hluboko. Objekt je také označován jako první stanice v dějinách pražského metra, ale dosud se nepodařilo objasnit, zda byl původně skutečně zamýšlen k tomuto účelu, nebo zda šlo jen o taktiku k utajení podzemního krytu. Přestože byla stanice po revoluci odtajněna, nikdy nebyla plně zpřístupněna veřejnosti ani novinářům. Zmizení Marie Bartošové. 15. únor 1976, pár minut před polednem. Náhle se propadla část dlažby nástupního ostrůvku tramvaje před nemocnicí na Pekařské ulici. Do této prohlubně uklouzl 58-letý Miroslav Šudák. V okolí bylo několik lidí, ale pomohla jen Marie Bartošová. Ta neváhala a k muži i hned přispěchala. Jak sama viděla, muž bojoval o život. Jakmile se však stoupla na kraj jámy, země se pod ní propadla a ona spadla do kalné a páchnoucí vody. Na rozdíl od Šudáka se však nestihla ničeho zachytit a v mžiku zmizela v hlubinách stoky. Nikdo v tu chvíli neměl sebemenší tušení, co se s touto ženou stalo. Během opravdu krátkého okamžiku na místo dorazili hasiči, kterým se podařilo zachránit vyděšeného muže. V okolních domech okamžitě uzavřeli vodu, elektřinu i plyn a všichni se snažili přijít na to, zda je vůbec možné, aby žena svůj pád do hlubin přežila. Její tělo se oficiálně do dnešního dne nenašlo, avšak před nedávnou dobou se při stavebních pracích o několik kilometrů dále našly lidské ostatky. Podle odborníků však není možné, aby voda tělo zanesla až takhle daleko od místa neštěstí. Po několika dnech intenzivního vyšetřování se zjistilo, že za poškozený chodník mohlo údajně prasklé potrubí a voda, která kvůli nekvalitním a zastaralým stokám vytvořila pod ulicí velkou dutinu, jež byla patrně propojena i s dalšími prostorami, které se nikdy nepodařilo přesně zmapovat. Kulový blesk v Hřensku. Na přelomu června a července 1987 zemřeli ve skalách nedaleko Hřenska tři mladí Trumpové. Veřejná bezpečnost případ uzavřela jako nešťastnou náhodu. Prý zabil kulový blesk. Jenže kulový blesk těžko své oběti sváže, zahrabe a zakryje větvemi. Z místa činu se beze stopy ztratil jeden z fotoaparátů a v tu dobu byl pozorován služební vůz karlovarské vojenské kontrarozvědky. Týž vůz, který byl spojen s jiným nerozřešeným případem té doby. Sérií výbuchů před krajskými a okresními sekretariáty KSČ. O tom se ale pobavíme až za chvilku. Nabízí se také možnost, že trojice Trumpů jednoduše spatřila něco, co neměla. Jejich tragický osud by odpovídal této variantě. Zmizení jednoho z fotoaparátu dodává další složitost situaci. Tři noční exploze. V druhé polovině 80. let došlo na několika místech v Československu k explozím před místními sídly komunistické strany. Prvnímu výbuchu došlo v roce 1986 v Českých Budějovicích poblíž krajského ústředí KSČ. Byly zničeny některé prvky parku a výbuch zcela rozbil okna. Druhá bomba byla nalezena v Plzni několik hodin před detonací. Útočníci udělali chybu a tak pravděpodobně výbuch přeložili na 14:00 odpoledne místo na 14:00 raní. Bomba byla položena před krajským velitelstvím Národního bezpečnostního úřadu, takže ji okamžitě odvezli k prozkoumání. Zkoušející potvrdili, že konstrukce je shodná s českobudějovickou bombou. Třetí bomba vybuchla v Pelhřimově vedle okresního štábu KSČ. Čtvrtá bomba vybuchla v atriu krajského ústředí KSČ v Ústí nad Labem. 34 případů spojuje červená Škoda 105 či 120 s pražskou poznávací značkou. V jednom případě se na místě objevil také modrý Mercedes s karlovarskou poznávací značkou, přidělenou tamnější vojenské kontrarozvědce. Ve stejném plzeňském případě se z místa položení nálože, která nakonec nevybuchla, snažil zmizet Fiat. Hlavní motivací útočníků nebylo zabít, ale pravděpodobně způsobit chaos. Koncem roku 1989 bylo vyšetřování zastaveno, ale v následujícím roce bylo na federálním ministerstvu vnitra obnoveno v přísně tajných a konspiračních podmínkách, údajně kvůli osobám ve vlivných funkcích, které mohly vyšetřování úmyslně mařit. Karel Novák. Po druhé světové válce byla Česká republika přísně střežena a dostat se přes hranice bylo takřka nemožné.
agenti a nepřátelé režimu byli pod přísným drobnohledem. Na Karla Nováka narazili pohraničníci v červnu 1955 a mysleli si, že chytli špiona. Jenže muž byl skutečně zvláštní, nereagoval na dotazy policie, přitom působil vystrašeně a neměl u sebe ani peníze, ani doklady. Ukázalo se, že je hluchoněmý, takže s ním policie mluvila pouze písemně. Jenže i tak si muž skoro nic nepamatoval, kromě svého jména. A pamatoval si, že ho v Rakousku zajalo gestapo a vyvraždilo celou jeho rodinu. I když se říkávalo, že STB může zjistit informace o komkoliv, existují případy, kdy tomu tak prostě není. Například u tohoto Karla Nováka. STB pak zjistila, že hluchotu a němotu pouze předsírá. Sám tvrdil, že se mu smysly vrátily kvůli zranění hlavy po srážce s tramvají. Při výslechu bylo zjištěno, že umí mluvit nejen česky a německy, ale také polsky, anglicky, francouzsky, rusky a italsky. Bylo také zjištěno, že zřejmě již prošel vojenským výcvikem, protože byl zdatný ve střelbě, řízení tanku a bojových sportech. Za klamání úřadu a špionáž byl odsouzen na 12 let. Po 11 letech byl propuštěn, protože ho po odvolání soud shledal nevinným. Řekl, že se mu ve vězení líbilo, protože oprávněně trpěl paranoju ze sledování. Zemřel ale náhle v listopadu 1981. Příčina smrti nebyla nikdy zjištěna a zároveň se nikdy nenašel absolutně žádný důkaz o jeho původu. Smrt Charlesa Jordana. Charles Jordan byl ředitel agentury Joint, která pomáhala židovským uprchlíkům po válce najít nový domov. S manželkou Elizabeth přijel do Prahy 14. srpna 1967 na dovolenou. Ubytoval se v hotelu Esplanade, jemu se přezdívalo semeniště tajných agentů. Zřejmě to dobře věděl, protože krátce po příjezdu požádal o změnu apartmánu. Probíhala studená válka a vzhledem ke svým kontaktům byl pro agenty velmi zajímavou osobou. Během prvních dvou dnů navštívil židovskou obec a dvakrát americkou ambasádu. 16. srpna kolem 22. hodiny manželce oznámil, že se jde projít a koupí si zahraniční noviny, pro které se vždycky chodil do nedalekého hotelu Palace. Nevrátil se a od té doby ho žena živého neviděla. Následující den ráno nahlásila zmizení na policii. O 4 dny později bylo jeho tělo vyloveno z Vltavy. Přivolaná lékařka konstatovala, že smrt nastala udušením z utopení a na těle neshledala známky násilí. To vyloučila i pitva v Praze a následně v Ženevě, na níž trvali Američané. Z výsledku je zřejmé, že do vody se dostal ještě zaživa, v plicích totiž měl velké množství vody. Nikdo dodnes neví, co se stalo. Spekuluje se, že šlo o sebevraždu, záměnu cíle, respektive byl zaměněn za jakoho jiného, nebo ocílený atentát některé z tajných služeb. Kdo a proč Jordana zabil a co zde Jordan vlastně dělal, však zřejmě zůstane navždy záhadou. Incident Moskožrout. V první polovině 60. let se v severních Čechách objevila agresivní nemoc, která stala život 16 mladých lidí, včetně dětí. Zemřeli na hnisavý zánět mozku a mozkových blan. Lékaři a vědci dlouho nechápali proč. Jediné, co oběti spojovalo, byla návštěva bazénu v Ústí nad Labem, krátce před smrtí. Vrbenského lázně, přestože byly ve městě nejčistší a nejlépe udržované, se uzavřely. Ale ani v těchto případech nenalezli bakteriologové při pitvě obětí žádné podezřelé mikroby. Stejně dopadli i hygienici, kteří se zaměřili na bazén. Epidemiologové kontrolovali účastníky plaveckých kurzů, ale nedopatrali se nikoho, komu by se záhadnou nemoc podařilo přežít. Další odborné týmy kontrolovali kvalitu vody a hlídali bazény v okolí. Lázně přišly z vodárensky upravované vody z Labe na vodovodní zdroj. Zavedla se přísná opatření, ale ani to nepomohlo. Začátkem října 1965 zemřeli se stejnou diagnózou další dva mladiství. Vrbenského lázně, postavené ve 30. letech, byly uzavřeny, aby prošly rekonstrukcí a rozsáhlou modernizací. Od té doby se další případ neobjevil. Následné pokusy naznačily, že améby způsobující infekci mozku se do těla obětí mohly dostat podél čichových nervů při prudkém ponoření hlavy pod hladinu, čili například při skoku. V prosinci roku 1977 byl náhle zachycen virulentní kmen ameb. Bazén byl okamžitě uzavřen a v únoru následujícího roku vypuštěn. Rezervoár patogenních ameb se podařilo odhalit v dutinách čelní stěny bazénu. Protože délka bazénu byla původně o trochu větší, byla někdy v 50. letech vestavěna tzv. Monierova stěna, aby se dosáhlo 25-metrové dálky a bazén mohl být využíván pro závodní plavání. Stěnu tvořila vystužená 5-centimetrová vrstva betonu, obložená kachlíkovými dlaždicemi. Časem se však izolace porušila a do štěrbiny začala prosakovat voda. Povrch dutiny postupně pokryla vrstva organických nánosů s bohatou populací ameb. Ty se pak do bazénu vyplavovaly prasklinkami vždy po plaveckých závodech, protože se na rekreační plavání snižovala hladina vody o několik desítek centimetrů. Celkově během tohoto incidentu zemřelo 16 lidí. Moc vám všem děkuji za koukání tohoto videa až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak můžete na něj dát like, či případně dát na můj kanál i odběr a zapnout si zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video.
Chci také poděkovat členům tohoto kanálu, jmenovitě potom Petru Vejmelkovi, Olaf Katten a Luně Mandrax. Pokud byste měli zájem mě a moji tvorbu podpořit, tak můžete učinit skrz členství, díky kterému se dostanete k různým výhodám, nebo přes tento QR kód, který vás po neskenování navede sám. Případně mě můžete sledovat i na Instagramu @michal.lecko. Každopádně ještě jednou velice děkuji za pozornost a uvidíme se příště.